Jojo, klukanek tady a já vás jenom ještě nového videa. A lidi, jak se můžete podívat, my jsme tady v nějakém opuštěném kempu. Společně s Kocourkem, ahoj Kocourku. Ahoj, ahoj, ahoj. No ale Kocourku, jak jsme se tady normálně ocitli, jako já jsem si tady prostě, my jsme šli přece ven, že a tak. A najednou prostě jsme se tady nějak zatoulali nebo takhle. No a lidi, jak se můžete podívat, je to tady fakt jako hodně děsivý. No ale lidi, ještě předtím, než půjdeme nějak hledat, jak se odsud dostaneme a tak, tak bych vás poprosil, abyste určitě zanechali odběr se zvonečkem a like na tomto videu, jelikož mě to neskutečně podpoří a taky je to zadarmo, takže jo. Taky se určitě můžete podívat na můj Instagram, který máte v popisku, anebo se vám právě teď zobrazil na obrazovce. No a taky mám členství, ve kterém je spousta super výhod, takže pokud chcete, tak se ho určitě můžete zakoupit. No nic ty kocuřisko, já si myslím, že bychom jako mohli to tady jít nějak prohledávat, ale tady je ta brána, jak si můžeme podívat na... Nějaká peta. No právě, ona je taková zajímavá a nedá se takhle projít, a tady se nedá normálně projít. Je tam kniha. Je tam kniha, a jo, tady je kniha, pane bože. Čuje. Co? Pojď preč, pojď preč. Proč se tady lidi, tak tady se zjevila normálně Anča, ale ona měla takové divné oči a takhle. No tak, jako já nevím, co si o tomhle mám Kocourku myslet. No Kocourku, já teď jdu přečíst tady tuto knihu, takže jdu ji přečíst. Musíte najít 4 páčky, abyste se dostali přes bránu. Jaké páčky? No právě, jaké páčky, no jako já si myslím, že je budeme muset asi dávat tady, protože podívej, tady to vypadá 1, 2, 3, 4, no takže tady prostě budeme muset dát páčky, je tu znova, Ančo, co nám chceš udělat? Pojď preč. Pryč, jdi pryč. Zabít. Panebože, co to? Víš co? Čau, mějte se, já jdu, čau. No dobré, pojďme hledat ty páčky. Ne, já jdu, čau, mějte se. Ne, Kocourku, teď hlavně ne. Čus. Kocourku, neodjížděj. Čus, měj se. Pane bože. No Kocourku, tak normálně Anča nás chce zabít asi, no a tak měli bychom rychle jít hledat ty páčky, takže počkat, já zkusím. Tak já půjdu za tebou. Jo, pojďme se držet spolu. A jo, tady se podíváme do tohohle domu, počkat, tady je čestka, v ní nic není, tak je tady ještě něco, tady asi nic není normálně, no. Tady asi nic. No ale jako je to tady hlavně obrovský a jako tady děsivý, no. Tak je, tu je nějaká hlava pejska. Ježíš, tady normálně hlava asi dala, no i když to nevypadá jak dalo, no ale... Dobrý, tak, tady je dobré, tady v čestce taky nic není. Kocuřisko, prosím tě, nekoukej se na tu hlavu a pojďme, Ježíši Kriste. Vypadáš hrozně, ty tu hlavu nemáš. Okej. No Kocourku, tak pojďme prohledat další barak, tady jsou normálně otevřené ty a tady v čestce zase nic není. Lidi, my nemůžeme najít žádnou páčku, tak to je fakt jako hrozný. Ale já si myslím, že budou na nějakých takových, nebudou přímo tady v domech, jako já si myslím, že tady nebudou. A kde potom tebe budou? No já si myslím, že budou na nějakých takových skrytých místech, jako třeba na stromech, nebo nějak takhle, že tady prostě na stromech budu... Oh, počkat, Kocourku, vidíš tady ten, vidíš to? A jo. Tady je nějaký žebřík nahoru, tak zkusíme se tam jít podívat. Okej, já tam lezu. O, tak počkej na mě, aby si tam nebyl, a ty jsi tak rychlej, ty špalaš fakt jako rychle, jako pravá kočka, že? Já jak jsem koukal, jako to. O, tu je čestka a máme první páčku, o, tak máme i vem. První páčku, jo, tak mi ji hoď, kde jsi prosím tě hodil? No, však tam je, v tebe dně. Jo, ha, ty jsi nevzal, jo, dobré, tak lidi, máme normálně první páčku a Anča se asi zatím nezjevila, ale já si myslím, že jak čím víc těch páček budeme mít, tak tím častěji se bude objevovat, že jo, no. Je to tak, no. No dobré, no tak lezeme dolů. Vylez dolů, já skáču. Oh, pane bože, rychle, čuteč. Utíkám. Dobré, já se jdu schovat tady, já se schovám tady. Poltergeist. Kde zmizli? Cože? Tak to si nenechám líbit, kde jste vy, pacholci? Nebylo tady normálně. No tak lidi. Teď jsme se normálně, teď jsme jen tak utekli té zlé Anče. No ale Kocourku, jsi v pohodě? Žiju. Co ty? Jo, dobré, no já taky, no musíme najít ty páčky jako fakt rychle, protože jinak to s náma nedopadne dobře. No jako, když to bylo na stromě, tak podle mě to bude jako v nějakých... Oh, tam je! Rychle, tady. Plič. Tak. Co to slyším, že mi tady někdo kam tady za strom, já jsem viděla nějakou kočičku. Kde pak je kočičko? Mňau, mňau. Štěk, štěk. Co? Doufám, že jsem... Já jsem to slyšela. Štěk. Kde pak je ta kočka? Čekaná. Teď se mě málo všimla.
Dobré, doufám. Jak měla krávička? Bu. Ježiši, kocorku, tady nemluv, prosím tě, my teď utíkáme. Pane bože! Mám tě, mám tě. Ne. Lidi, já musím odzat, počkat, ona je za mnou, ne? Ona je hned za mnou, já se podívám. Já ti pomůžu. Dobré. Už není. Kocorku, kde ty jsi? Jo, tady jsi. No kocorku, musíme to najít rychle ty páčky, ale já fakt už nevím, kde by mohly být. Sejdeme to tady dolů, že? Tak, tady sejdem, no, tak. No myslím si, že bychom to mohli projít jako hele, tady. Hele, počkej, dívej, no. Tady je nějaký otvor. A jo, tady je nějaký otvor, no tak počkat, tak já se do něho. Počkat, tam je, o, Anča je tam v domě, rychle, musíme tady zalézt, aby se nic nevšel. Tady je bedna, pojď. O, tam je bedna, a jo, tady je bedna, počkat, je v ní páčka. Je v ní páčka normálně, tak máme dvě páčky, kocourku. No tak snad tady nás neuvězní, no tak počkej, je tady. To je celkem let's go moment. Hej jo, taky si myslím, že to je docela let's go moment, ale normálně kocorku, já jsem ji viděl tady k tomhle domě, ale jako ale možná, já se domnívám, že by tady mohl, o, pane bože, ne. Je, kočička, nazar, štěk, já nejsem kočka. Mňauky, já mám ráda kočičky. Kocorku, utíkej. Ráda je snídám a oběd vám a večeří. Pane bože, co já jsem sakra kocorku. Pane bože, lidi, podívejte se, tam normálně ančanální kocorka. Kde je ten kangarot? Nevidím. Oh, lidi, škoda. Lidi, normálně tak. No lidi, tak teda tohle bylo fakt jako extrémní, no teď nás málem chytla. Ale kocourku, kde ty jsi? Kocouřisko, hej, kocoure. Jo, what's up, oh, man? Jo, dobré kocourku, já už jsem myslel, že tě normálně ta Anča chytla. No jako ty jsi utekl jen tak, jako no. Easy. No jasné, easy, strašně easy, no kocouřisko, bratři, pojď. No a tady myslím, že dal, no, tam dal, pojďme to prohledat třeba tady, jestli se, jo, tady se nedá jít, tady je bariéra. No tak kudy jinam, jako, tak počkat, tak zkusíme to projít tady. O, počkat, tam stojí, počkat. Tak čau, rychle, tak měj se. Okej, okay. Tohle stojí, ale ona se nehýbe, ona se tak různě rozhlíží, ale ona nás asi nevidí. Dobré, ona odbíhá pryč. Ne, jsem to slyšela. Oh, schovej se. Někde tady za stromem. Já jsem za stromem, klokánek. Nebože. Klokánek. Hej, kocourku, já tě zabiju potomhle normálně. Klokánky mám taky ráda. Ančo, pojďme se normálně spiknout proti kocourkovi. Ančo, pojďme se prosím tě spiknout proti kocourkovi. Já se to nevíním. Plus. Večeřím každý den, klokánky. Ne. Mám rád. Rychle, já zalezu tady do nějakého z těchto domů. Já tady rychle zalezu, já se jí zkusím. Tady už mám, ne, on se mi ztratil ve tmě. Ne, a už ho vidím zpátky na světle, ty jo. Kde tady, zabíháš, tady, daru, tak, že? Tak. Tady. Tak, tady se schovám, lidi. Tak. Tam mi zmizel zmatek, no lidi, já jsem znova jako... O vlásek jsem jako utekl, no, ale tak máme dvě páčky, teď už žádnou nemůžu najít normálně, no, tak já zkusím hledat sám, protože je to kocuřisko s ním jako hledat, to je fakt blbý. No, tak kde by mohla být páčka, tak já se zkusím podívat tady, možná z nějakých těchhle domečcí by mohla být, tak počkej, není třeba tady, prohledám to ještě tady, tady taky nic není, normálně lidi, já už fakt nevím, tady normálně nejsou nikde ty páčky. No a zbývá tady poslední domeček, tady už ta páčka prostě musí být. Tak, čestko, a jo, tady normálně je páčka, ale lidi, už nám zbývá normálně poslední páčka. No ale kde ona je, teď už jsme to tady prohledli skoro všechno. No tak snad i kocourek má, tak počkat, já to zkusím prohledat ještě tady. Tak, zkusím tady zalézt, jo, počkat, kocourku, ty jsi tady normálně objevil. Čusám. Z ničeho nic. Jo, tak to je fakt super, no. No kocorku, normálně já jsem našel třetí páčku a už nám chybí jenom poslední, ale jako fakt nevím, kde je, jako. To je celkem let's go moment. No jo, no, ale jako, lidi, mě něco napadlo. Možná, kdybyste na tomhle videu právě teď zanechali odběr a like, tak možná nějak zjistíme nebo něco nám jako napoví, kde by ta poslední páčka mohla být, takže dávám 3 sekundy a potom uvidíme. Možná, kdybyste na... Tak, ty 3 sekundy uběhly, no a jako my jsme slyšeli s kocourkem takové hlasy, že jo, kocourku, že jo? Je to tak. No a říkali nám, že jsou někde, že ta páčka poslední je někde poblíž té brány, takže myslím si, že bychom měli jít k té bráně a snad nás už ani jednou nevyleká ta nevybaba, baba boy. Baba boy.
Počkat, ona je tam na mostě. A jo, ona je tam na mostě. A snad se nás nevšimla, tak počkat. Já tady zkusím. Podívej, já tady zalezu do toho, do tohle domu a budu ji takhle sledovat. Hančo, já jsem Klukánek, já jsem v baráku. Co to zase slyším? Je Číče, nazdar, obídku, nazdar. Tak teďka si můj už mňauky, mňauky, čauky. Normálně oni tam někde slyším zpozdal. Ale tak, ježiš, počkat, kocorku, vypadni ode mě, je, prosím tě, ty mi tady dáváš jenom lepší. Problémy, ale pane bože. Ale kocourci jsou lepší, no. No, kocourci jsou lepší, přesně, Ančo, vem si jeho. Kde jsi zmizel, na který záchodky? No, já se schovám tady. No ale lidi, jo, teď normálně nahání kocourka, tak teď je ideální příležitost tady někde najít ten. Kdo jsi zmizel, kočičko? No, co když je ale tady v tomhle, no, tam to nemůžu jít prohledávat. Počkat, není to někde tady? O, pane bože, utíkej za mnou, ne. Utíkej za mnou. Schováme se jí. Kdo jsi pafonc? Tak, tady. Pojď tady, kocurku, tak. A schovej se tady na toalete, tak. A? Ne. Nazdar, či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 č
neslušné chodit někomu na záchod, fuj. Já si. Normálně tak ona nás nechala takhle jako bejt, jo, kocuřisko. No tak normálně ona jako odešla kvůli tomu, že tohle jsou pánské asi záchody, no tak to je fakt jistý. No ale pojďme kocurku, jako víš, co mě napadlo? No. My jsme ještě neprohledali jako moc dobře tady k ten, že? Tady k ten přístav, nebo tady k tu... A tam, kde je ta Anča, no, tak to jsme neprohledali, no. Aha, poslední tak tam to bude, nedostanete. Pojď, pojď, pojď. Počkej, kocurku, ty máš Godsford? Jo, pojď, zabij, pojď, kocurku, ty to zvládneš, ty to zvládneš. Pojď, sit down, boom. No a kocurku, tak ty jsi zabil teda tu Anču, nebo jsi ji nějak přemohl. No a podle mě někde bude tady ta páčka, tak počkat, tak to zkusíme najít někde tady. Vy jste zapomněli, že jsem nesmrtelná. Já jsem myslel, že jsem geniální genius, ale nejsem. Tak teďka jste v pasti. Tak? Takhle, ne. O, počkat, tam je nějaká česka, tam je nějaká česka, počkat. Kočičko, čičičičí. Odlákej, kocurku, Dej na bejtím. No pojď, ježiš, to je bariéra. Dobré, jadu pro tu páčku, jadu pro tu páčku. Takhle, tak. Dělej krokanku, Berto. Jo, mám tu páčku. No ne, furt za mnou, dělej. Dobré. No kocure, odlakej, já tady jdu dát ty páčky. Já jdu tady dát ty páčky. Za čtyři mlínky. Buď ticho, ty kočko, já tě zavím. Jo, normálně on je fakt tak otravnej, dobré, ona ho, tak, tady to tak, tak otravnej? Poslední páčka a dívej, potom to lidi otevřu. Vidíte. Normálně kocurku poběž, normálně tady se to otevřelo, podívejte lidi, ono se to tady otevřelo. Kocurku, běž za mnou a někde se tady schováme. Ne, kam jdeš? Utíkej. Ne, mi to nejde. Cože? Ježíš, tak já jdu za ní. Ona se nedostane, nedostaneš se, Ale no, to neznamená, že vás nemůžu zabít. To je odplata, ale na to už nedošáhnu, taková škoda. Na mě nedosáhneš, no tak já utíkám, no kocurek nikomu vadit nebude. Takže jo. No takže lidi, my jsme normálně té zlé Anči utekli. No a lidi, pro toto video by to byl asi konec. No takže pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě na tomto videu zanechte odběr se zvonečkem a like na tomto videu, jelikož je to zadarmo a neskutečně mě to podpoří. Taky se určitě můžete podívat na můj Instagram, který máte buď v popisku, anebo se vám právě teď zobrazil na obrazovce. No a taky mám členství, ve kterém je spousta super výhod, takže pokud chcete, tak se ho určitě můžete zakoupit. No nic, nebudu to nadále obkecávat, se mnou ve videu byl kocourek, jeho kanál máte v popisku. No, já se s váma loučím a zatím čau. Čau. Ano, je to opravdu konec.